co dělá léto létem. Své brány fanouškům znovu otevře sluncem zalitá pražská Štvanice. Ikonický chrám s elektrizující atmosférou pod otevřeným nebem bude opět tím místem, kde se na přelomu léta střetnou ti nejlepší a nejatraktivnější zápasníci domácí scény. Ledové drinky, místa doslova na dosah dění v pleci a další pokračování příběhů vašich oblíbených bojovníků slibují jediné. Zážitek, na který budete opět vzpomínat celý rok. Akce, kterou si nechcete nechat ujít. Lístky v prodeji právě teď v síti Ticketportál. Možná největší tahák turnaje Octagon 33 pro domácí fanoušky spočívá v zápase Carlose Terminátora Vémoly, který nastoupí proti velmi těžkému a ostřílenému polskému bojovníkovi ve váze do 93 kg Michalu Pasterňákovi. Pasterňák má za sebou poměrně dlouhou kariéru ve One FC, kde nastupoval proti elitním borcům. Je to opravdu tvrdý a zkušený borec, on zná každý trik, měl za sebou několik tvrdých, těžkých válek. Spodívám se toho, že Carlos bude šel do předu, že skupím se ani na jeho mocných, ani na jeho jakýchž tam stronách. Po prostu mám svůj plán, který je zarysovaný v głowie i jeśli będę się tego trzymał, to na pewno wygram. Carlos Terminátor Vémola. Od roku 2016 prohrál v MMA jediný zápas, a to zápas století s Attilou Végem. Chci hlavně vyhrát, systematicky dominovat každý kolo. Moje takové největší vítězství by bylo, kdybych tohohle frajera s černým páskem brazilským jiu-jitsu uškrtil, protože já pásek nemám žádnej. Zápas, ve kterém Vémola před sebou znovu jednou klade neuvěřitelně velké cíle, vyhrá dvakrát během 14 dnů a vrátit se také do titulového mixu polotěžké váhy žebříčku Octagonu. Další z polských bojovníků dnešního večera. Muž, který je velmi, velmi nebezpečný. Nechce na nic čekat. Michal Vampír Pasterňák. Chlapík, který i v moderní době stále drží zápasy ve Valetudu a dokáže vyhrávat. A 5 z 5. Pasterňák má svojí 23 zápasov 16 víťazstiev, 7 porážok, ale treba povedať, že bol ukončený iba dvakrát vo svojej kariére. Zo 16 víťazstiev má 6 víťazstiev na TKO, KO, 4 submisy a 6-krát vyhral na rozhodnutie bodových rozhodcov, takže je to komplexný, skvele pripravený zápasník. A ja som veľmi zvedavý, ako sadne jeho štýl Carlosovi, pretože je to Black Belt brazilskom jiu-jitsu, čiže na zemi by mal byť skvele pripravený, je to jedno či zo spodnej alebo hornej pozície. A bude to rozhodne veľká previerka pre Carlosa po jeho návrate po zranení. Takže super extrémne ťažký a extrémne skúsený. No je to tak, samozrejme u nás klasicky lidé trošku podceňují Pasterňáka. Ale tady, když jsme se o tom společně bavili se všemi možnými zápasníky, včetně Franka Mira, říkal, hele, to jako bude mít Carlos těžké. Ale Carlos už má takovou úlohu, že asi těm jeho odpůrcům nebude nikdy nic dobré. V každém případě nastupuje po nejdelší pauze skoro ve své kariéře. Po momentech, kdy už to vypadalo, že možná skončí kariéru. Doktoři už to opravdu neviděli příliš dobře s tím jeho loktem, ale předvedl opět neuvěřitelnou schopnost koncentrovat se na svou věc a
vrátit se zpátky v rekordně krátkém čase, dostat se zdravotně do formy. Přes 14 dny přejel Marpa v boxu a teď se pokusí o to samé s Pastrňákem. Ale samozřejmě ve sportu, který je pro něj daleko, daleko důležitější. Armina Burana při vstupe Carlosa do klidky. Vidíme, v jaké forme se Carlos představí po zranění. Tu vidíme 36-38 rokov. Výšková převaha na straně Pastrňáka. Na ty sporty Carlos obrovským favoritom. Uvidíme, či svou rolu favorita potvrdí v samotném zápase. Ladies and gentlemen, our next contest is a light heavyweight bout that is scheduled for 3 5-minute rounds. Let me introduce you both fighters. Start in the blue corner. He is 38 years old. He stands 190 centimeters tall and he weighed in at 93.25 kilos. He represents Akademia Sportov Valky Vilanov and the coach in his corner is Miroslav Okninský. He has a professional record of 23 fights, 16 wins and 7 losses. Fighting out of Poland, Michal Vampire Pastrňák! In the red corner, he's 36 years old. He stands 183 centimeters and he weighed in at 93.40 kilos. He represents Reinders MMA and London Shoot Fighters Gym. And the coaches in his corner are Andre Reinders and Paul Ivans. He has a professional record of 37 fights, 31 wins and only 6 losses. Representing Neruda Cup team Goldfingers. Fighting out of the Czech Republic, Carlos Terminator Lemola! Okay, gentlemen, you know the rules. Protect yourself at all times and listen to my commands. When I say stop, you stop. Fight hard, fight fair. Touch your gloves, please. Step back in your corner. Začíná zápas mezi Carlosem Vemolom a Pastrňákom. Tento zápas nám prináša St. Nikolaus, kde bude filtrovaná vodka. No a uvidíme, kde si Carlos poradí s touto polskou výzvou. Vezme tu prvú pasovačku a Carlos v šálke pokúšal takedown a bere. A jako je to jeho špecialita. Jestli někomu víc než rok chyběly takedowny, Terminátor je zpět. Začíná ground game. Nebo si to skvěle načasoval proti obrovskému Pastrňákovi. On předvádí krátký loket. Dostane v gardu, ale on má fantastickou tu vypočítavost na té zemi, kontrolu. Kdy přesně se neunaví tady těmi kladívkami, ale v momentě, kdy to půjde, tak okamžitě překročí tu levou nohu a půjde do halgardu. Samozřejmě Pastrňák to moc dobře ví.
Snaží se vysunout ty nohy co nejvíc a Karlosovi to stíží. Stane se tam už 2-3krát pokusil prepasírovat lákeť do spodné pozície. Ten guard zavretý. Tam Karlosovi neumožnil pastu a vylepšit tu pozici. Zda se tam Carlos pokusil překročit prejstu nohu. Přesně jak jsme se o tom bavili, ale nechává si to trošku utéct, ten Halgard, nicméně znovu se tam do něj dostává. A v tom je mistr, to může vyučovat. To je opravdu jeden z nejlepších na světě, bez pochyby, práci Valgardu. Nezvykle do plného mountu. Tohle bych nečekal v polovině prvního kola, přiznám se. Jak se tam snažil otlačit Carlosa nižšie, ale ten je tam výborně zachytený, kontroluje to tam aj nohou. Podívej se na tu práci hlavou, jak tlačí bradu hlavou na pastrňáka. Zpátky do Halgardu. Jsem mal dvakrát pocit, že pastrňák se otočil a tak Carlosovi chrbáčov by bylo naozaj velké nebezpečenstvo pro pastrňáka, protože tam je Carlos velmi silný z toho chrbátu. Před chvíli tam ale trefil nepříjemný loket pastrňák pro Carlose, na chvíli to Carlos se zastavil úplně. A už jsou to více než 3 minuty práce ze zhora, což samozřejmě také znamená 3 minuty bránění na těch zádech, což je pro pastrňáka hodně těžké. Dostal malou chvíličku na to, aby se odkopnul, ale už je Carlos tentokrát v sajdu. Pravá nabitá, ale pastrňák ji tam blokuje. A Carlos jde po arm triangli. No. Potřebuje prejsť vedla, přesně, a teraz to bude zatvárať. A tohle Carlos umí. A je konec. Tak pozor. Tak pozor. Tohle je návrat v obrovském stylu. Carlos absolutně odominoval ten zápas a podarilo se mu ukončit Black Belta na škrty. Něco povedal, že bude pro něho jeden velký bonus a treba povedať, že v tom zápase dominoval. Naozaj skvěle na té zemi pracoval. Pasternak je extrémně zklamaný, ale Carlos sa predvedol naozaj v skvelej forme. Neustále tam pracoval on, to Pasternaka stále sa snažil triafať. Tam nebola snad chvíľka taká hluchá, kde by tam bol Carlos nečinný. A tým si vypracoval tú pozíciu a ukončuje tento zápas v prvom kole arm trianglom. A neuvěřitelné, opravdu. Teraz treba zopakovať, vrátil sa naozaj vo veľkom štýle. To teda. Pastrňák je úplne zdevastovaný psychicky z toho, že mu Carlos nedal čuchnúť. No a vidíme ten takedown. A od tohto momentu Carlos tej hornej pozície dominoval. Stále sa snažil otravovať Pastrňáka týmito krátkými údermi. Dvakrát sa mu skoro podarilo to, že z plného mantu sa mu Pastrňák takmer otočil chrbátom a nakoniec si to rozmyslel a potom sa mu podarilo pekne vyťahnuť tu na tú ruku do arm trianglu a to už je naozaj Carlosová silná pozícia. Nikde sa neponáhral, pekne si to tam zavrel, až potom prešiel do tej bočnej pozície, kedy tam urobil ten zámok a Pastrňákovi už nič iné nezostávalo, iba odklepať a Carlos si pripisuje naozaj dominantné víťazstvo v svojom návrate po zranení. Takže od nás nič iné, iba gratulácia. Ladies and gentlemen, your referee has called a stop the action after 3 minutes 55 seconds. Arm triangle.
We are first round stoppage and the winner coming from the red corner, Carlos Terminator Vémola! Carlos, congratulations on such a dominant victory. After the fight camp, you have been fighting twice in the last 2 weeks. Tell us, what is the next step in your career? You tell me, guys, who is the next? I heard Germany, thank you for the crowd, you're great in Germany. Great. But I heard you got guy here who wants to be a Terminator. There's only one king in the octagon, only one real Terminator, and that's me. Stefan Puz needs to win, and then he needs to come see me. So as you heard, we are going to be back in Frankfurt on the 15th of October. When is the next opportunity to step in against local hero Stefan Pütz? I cannot wait till 15th of October. I'm going to be fighting in July in Czech Republic on Štvanice. There's so many guys that want to get a title. Rafael Shamir, he said he wants to get a title. Come on, boy, I'm ready. The title is mine. And if Germany wants me back here in October, I will be back in October. That's some strong words. First time in Germany, Carlos Vémola. This big event is for the first time here with Octagon. How do you like it? I love it. That's my second time in Germany. Once I fought in Düsseldorf, every time I fight here, it's fantastic. It's my wife's birthday today, so that's her birthday present. Happy birthday, my darling. I want to thanks to my team. Chci poděkovat všem Čechám. Pozdravuju do lidí z do mýho týmu Goldfingers. A děkuju Jakuzovi, že jsme porazili frajera s černým páskem Submission. Přesně tak, jak jsme trénovali, děkuju mýmu týmu Randers, Randers Shoot Fighters, po 14 dnech jsme zvládli takovouhle práci. Thank you, Germany, thank you! Octagon se naplno řítí do Brna. Poprvé do největší haly a s plnou podporou fanoušků. A když do Brna a s fanoušky, tak v plné parádě. Těšit se můžete doslova na megazápas. Bitvu o titul střední váhy. První titulová obhajoba čeká Patrika Kinsla. V souboji o pás šampiona se mu postaví dvojka střední váhy. I would love to challenge this man for his belt. Takila King, Alex Ohoré. And I can get him. Přinášíme novou show. Po projektu X a projektu Y přichází projekt Nathan versus Adam a neb z ostrova do klece. Bojovali proti sobě v nejtvrdší reality show na světě. Teď se proti sobě utkají v nejtvrdším sportu na světě. Když jsem se v životě nikdy nebyl, tak jdem úplnou základou. Podle mě teda si naozaj sáhne, tak je to absolutně dno a jsem zvedavý sám, jak s tím popasujem, ale extrémně se na to těším. Tenhle zápas pro mě znamená neskutečnou výzvu. Kdo nebyl na ostrově, si nedokáže představit vůbec, co šlo, takže bylo jasný, že to musíme dohrát doma. Adanko, dobře se najec, lebo budeš potřebovat veľa síl na mě. Brno, Winning Group Arena, 17. 9. Lístky již v prodeji na ticketportál.cz.